zvětšil. Vidí 9 slibů. Jestli už to vzdal? Jo, já se fakt pobliju. Dole jsou v tom. Zdravím všechny u dnešního videa a dnešní video bude challenge tady s bráchou. Čau! A co v dnešní videu tady budeme dělat, Filip? Boží, na stripsy! Přesně tak, brácha už je celý natěšený, protože stripsy z KFC přímo miluje, že jo, Filip? Ano! No jo, a v dnešní challenge teda půjde o to, kdo z nás sní víc stripsů z KFC. Nebudeme si tady stanovit nějaký čas, prostě kolik toho sníme, tolik toho sníme. Máme tady dva obří kyblíky, který teda jsou se stripsama a s bajtama. My teda se zaměříme spíš na ty stripsy a máme tady i hranolky. Ten jeden kyblík je teda určený pro 4 lidi. Takže jako uvidíme teda, jak to sníme. Jako, Fili, myslíš si, že ten celý kýbl sníš? Asi. Na Instastory jsem dávala příspěvek, kde jsem se vás ptala, jaký trest bychom měli splnit ten, kdo z nás prohraje. Protože ten, kdo z nás teda se vzdá dřív nebo už nebude moc, tak budeme muset splnit právě trest. A vy jste nám teda dali, že budeme se jeden z nás muset vysprchovat normálně takhle, jak jsme v oblečení. Takže Fili, jako my se teda dneska do sprchy v oblečení úplně nechce, jako jo? Takže Fili, jako budeme se muset asi snažit. Máme teda tady i pití, máme teda tady slušnou zásobičku, tady Lipton, jo? No. A nějaký pomerančový syrup. No. A teda ještě bych vám chtěla říct, že tohle video rozhodně není sponzorovaný. Když teda my s bráchou bychom určitě spolupráci s KFCem určitě brali teda, co myslíš, Fili? To bych měl nejradši. Tak, já bych to asi odstartovala, Ne, ještě ne. Fakt se na to mega moc těším, ale máme tady teda i talířky, takže Fili, když to budeš dát na talířek, tak klidně můžeš, protože asi to s tou kyblíku nebudeme úplně tak přesně. A tak můžu se tam vybrat? Dáme si to tam, jo, můžeme to nachystat. Odstartujeme to. Fili. 3, 2, 1, teď. Můžem teda. Jakoby nebude to asi o rychlost, Fili, takže jako prostě jestli jak chceš, ale prostě až nebude moc, tak nebude moc, no. Mňam, to je jak strašně dobrý. Já si jenom na stripsy nedávám. Já si spíš dávám kurito v KFCčku. Tady brácha spíš si dává furt stripsy, že jo, takže ten si myslím, že je v tom profík, takže jako já mám stripsy fakt po dlouhé době a jsou mega dobrý, fakt, že jo. Aha. Fili, ty už máš nesnězenej? Cože? Já teď budu jít tam první a brácha už jde na druhý strips. Tak to jo, že nějaký rychlej, ne? No tak to teda jako já nechci spršku, jako to ne. Ne. Jinak my jsme teda se na tohle video nějakým způsobem nepřipravovali, že bychom třeba celý den nejedli. Nebo že bychom zase jedli třeba víc než normálně. Prostě jsme dneska jedli standardně jako každý den, aby to nebylo nějaký, že bychom nemohli, aby jsme neměli nějaký výhody, jeden třeba z nás. Brá, už jí třetí strip, sakra. S vámi jdou do komentářů, napište, jestli máte radši KFCčko nebo Mekáč, protože my jsme jako rozhodně KFCčko, my jsme byli v Mekáči fakt párkrát. A prostě v KFCčku máme jako jídlo nejradši. Aha. Vy jsi na čtvrtý, sakra! Budu svalák a holky mě budou žrat. Tak to je konec tohle. Jdu vaše stejný lidi. Ne. Já. Hej, já se taky musím napít. Já umírám, lidi. Já ho taky nedávám. Ale já se nevzdám, já prostě do té sprchy nechci jít. Kdy ty už brečíš? Jsou další. Dole jsou v tom. Ještě
Já už vám nemůžu. Já si myslím, že po téhle challenge už si strips já nikdy nedám, jako jo. Nevím jak ty, ale já toho budu tak přejezená. Lidi, napište do komentářů, kdy byste vysnědli tak stripsu. Jo, přesně. Brycho! Větše! Pupku zvětše! Žaludek se zvětší. No, takže brácha, on už jako tady si zvětšuje pupek, no. Dobrý. Já mám sedmý, ale vítám, že bylo zase. Ty už máš sedmý v sobě. Já to chci vyndat. Vidí brácha, jsi jenom sedmý a já na osmý. Já už fakt nemůžu. Kolika ty jíš? Osm, devátej. Vidí devět. Taková žába. Dnes jsi už to vzdal. No, jsem fakt pobyl. Já jsem můlu. Desátej strips. Kdy fakt jako nedoporučuji udělat tohle tu challenge, jako sice se u toho najíte, my jsme totiž to máme jako na večeřu, jako. No to je velká večeře, to je sakra velká večeře, jako. Lidi, no to asi zdávám. No. Už fakt nemůžeš, co? Fakt to vzdáváš? Jo, lidi, nemusím do spršky, ale radnoji vyšle desátej. A se Fri napí, já jsem dojedla svůj desátý strips, jdu se napít, Fri, zapij to prostě, ať se tady, no chápeš. Fili, jako musím říct, že fakt respekt, protože brácha většinou, když si dává právě do KFCčku, tak vždycky má třeba meničko tří stripsů a už nemůže prostě po třetím. A teďka lidi, sjedu 9 stripsů. Jako já vedu jenom o jeden, s ním jsem sjedla z 10, ale prostě fakt vedu jenom o jeden. Nebudeme to dávat kecávat, protože máme plný trestníček. Ne! No, každopádně prostě bráchovi samozřejmě nezávidím, ale bude to muset splnit, no. Jojce. Lidi, já prosím vás. No, Filipečku. Ne. Prosím tě, vlastně do té vany, prosím tě. Mně se mě absolutně nechce debilní vana, bys si ji odstranit. V žádném případě. Dí, prosím tě, pojď. No. Ne, já doufám, jíš. Fili. Fili, fakt pojď, ty to musíš udělat. Tak Fili, vyšší na mě. Ježiši, to pokrý. Máš mokrou ponožku. Ne, Fili, fakt jako pojď, buď chlapa, Fili. A pojď. Já si tam nějakou teplo všel to, jo. Jako když tam jako chceš, ale. Pojď. Tak to jako nestalo. To si celý udělej. Tak lidi, počkej, moje skra to odstartuje. Tak jo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 5. Oh my god, tak to bych asi úplně nechtěla, Fili, jaký máš pocit z toho? Dobrej. Jakože dobrý, jo, ale jako asi bych nechtěla mít úplně mokrý oblečení. Pojď, tyčka, pojď si mě. Sněpíš mi to. Zadu. Pojď. Jsem mokrý jak blázen. Jak tak vidím, tak bráchy to bylo všichni užívá, jako, no. Dobře, no. Ale tak jako trest splnil, Fili, ale tak splnil se na trest. Tak lidi, já jsem si to teda hodně užil, ale
asi už to bude stačit, protože jsem tady asi splnil pětkrát tolik, kolik jsem měl. Mám tady hezkou povodeň. Hezkou povodeň, no. Filip, jako nevím, co s tebou teďka mám dělat, jako asi jdu pro ručník, jako jo. Protože, no tak jako Fortnite dance. Si zatancuji nám tady, nerozšvihej se v té vaně, jako moc to nedoporučuji, nedělej to. Ale jako musím říct, že teda brácha tady splnil, seš dobrý, nechtělo by se mi do toho úplně. No jo, no. Ale až na to, že studí to oblečení. Jo, no tak hele Filip, rychle se teda převleč a teda jdeme na závěr videa. Brácha se musel převíst do županu, protože teda už je po trestu a Fili, jaký máš z toho pocity, nebo řekni nám prostě, jak jsi to užíval. Já si myslím, že teda podle tvého výrazu a celkově, jak jsi tam jako tak sprchoval hezky, tak to nebylo až tak špatný, Fili. Bylo to krásná sprchová dovolená a užil jsem si to, ale maximálně to šlo těžko vyždím a já jsem to celý. No, brácha, když si dával právě župan, tak byl doslova naždívání. A bylo to šlo mě nešlo to zase byl prostě sundat. Fakt doslova naždívání jako celý, jo. Takže brácha se teda přelíkl do županu, už je teda v pohodě. Já si myslím, že jsme to teda úspěšně nějak tak dodělali. Já jsem si dělal teda 10, brácha 9 stripsů. Jako upřímně, fakt nečekala jsem, že brácha sní tolik stripsů, jako. Fakt, jak jsem říkala, vždycky maximálně sní 3 a prostě konec a dneska snědl 9, jako. Já jsem na něho fakt koukala, no ale každopádně, když jde o stripsy, tak... Mňam, mňam, mňam. No, vidíte sami. Mějte se teda krásně a u dalšího videa, čau! Tuturu, turu. Hey!